Čahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahráme BattleBit, což je vlastně kostičková verze Battlefieldu, asi se dá takhle říct. Je to teďkonc absolutně populární na Steamu, hrozně lidí si to koupilo, hrozně lidí to hraje, protože to má cool featurey, je to docela dost propracovaný. A mě osobně na tom vadí pár věcí, ale to vám v průběhu gameplay ukážu. Jako první věc, kterou tady teď hned bych vám rád ukázal, tak si nemůžu upravit loadout v menu, nebo jsem to aspoň nenašel, kde přesně bych si to tady upravil. No nic, my si dáme tady velký meč, je tady totiž 127 versus 127 lidí a ukážu vám to potom in-game, jak to přesně vypadá, jak se to hraje a musím říct, že to je velmi propracovaný, musíte kontrolovat náboje, můžete si spojit zásobníky, protože nevíte přesně, v kolik máte v zásobníku vždycky nábojů a tak dále, je to dost zajímavý. Já tady mám svůj loadout, mám tady AKčko a můžu si takhle samozřejmě všechno upravit, ale teďkonc nic o nemčinu nemám, takže si to necháme takhle. Můžu si sem nějaký laser, což si možná dám, magazín ještě nemůžu, ale takhle si můžete natunit všechny zbraně a můžete si takhle natunit i vaší jako charakter, takže můžete změnit obličej, já mám tady víc obličejů, takže můžete takhle upravit to a tak dále, tady prostě spoustu věcí, co jde takhle upravit. Já si možná dám chest armor, si dám, nechám tohle. A backpack si můžu dát, heavy, nechám si heavy, hraju za engineera. Tak, a tohle je mapa, já se spawnu třeba tady na Cčko, což nemůžu, tak na Bčko. Tak, a teď jsme ve hře, takhle to nějakým způsobem vypadá, je to prostě Battlefield, můžu tlačítkem jednoduše zkontrolovat, kolik mám nábojů, vždycky mi to napíše, 30-30, a můžu tady dokonce i stavět, jako třeba ve Fortniteu. Jo, prostě postavím si zeď a hotovo. Můžu si i zavolat jakoby nějaký drop, air support a tak dál. Tady toho spoustu. No nic, zkusíme jako zabít. Protože tahle hra je velmi těžká. Co bych já osobně chtěl hrozně vypnout, jsou tyhle ty tečky. Protože to ukazuje vlastně, tam je sniper. To ukazuje, kde jsou jako kámoši. Ale mě... Kámo, tak ten dostal strašně vypnuto. Jaký? Super, jsem vůbec nevěděl, kde je. Ale těch teček je prostě hrozně moc. Jo. Já si možná zkusím vzít snipera. Zkusíme sniperino, třeba mi to bude. Já zkusím jít někam nahoru. Ukážeme si, někoho nevidím někde. Ale já jsem hrozně špatný sniper. Nebo jako v Battlefieldu. No. Jo, jsem špatný sniper. Protože co bych třeba tady taky ocenil v této hře, jsou nějaký jako lepší stíny. Prostě ambient occlusion, jo. Tady to by tak pomohlo té hře, aby vypadala prostě o malinko líp. Tam byl sniper. Tam je týpek. Kam já se nemůžu. Yes! Mám kill! První kill sniperkou, let's go! Další kill sniperkou, let's go! Dobře. Jako musím říct, že ta sniperka je docela jako příjemná na hraní teda. Jsem dostal bleeding. Yeah. Ale taky dostal týpek, já nevím, jak on dostal možná přes zeď. Tak, přebiju. Oh, ten dostal krásnou hlavičku, ta byla pěkná. Hele, někdo mě healuje. Jako? Oh, týpek. Granáda byla. Ne! Co to kurva? Já nemám! Já jsem mu strašně chtěl dát noscope, ale já bych se asi netrfil. Nevystřelil jsem, nestihl jsem vystřelit, nevadí. Jak jsou blízko, tak já se sniperkou neudělám prostě vůbec kámo nic, jako vůbec nic, já jdu na Cčko. Jako já jsem zvyklý chodit do akce, já asi... Ten sniper bejt jako nemůžu, kámo. Jak to? Viděl jsi to? Já myslel, že jsem mu dal, já jsem se trefil za něj asi. Aha, pozdě. Co tady, hodím granát, třeba se trefím. O, já jsem to byl dva. Já se trefím úplně někam jinam vždycky. Jak to? Viděli jste to? To mu letělo do hlavy, kámo? Nebo ne? Já myslel, že jo. S. Co? Kámo, vždyť ho to muselo trefit. Co to bylo? Ne! On má arbor! Jak to, že přežil?
Kámo, dostal sniperkou do čelistí. Jak to, že žije? Nějaký divný. Někdy přežiju hrozně a někdy sejmeš na jednu ránu. Já nevím, jak to přesně funguje. Kde kdo? Oh, ten dostal strašnou hlavu. Ne, tady se něco hrozně klepe, co se sakra děje? Co je? What? Za rozpad barák. Já jsem u něm seděl. Nevadí, nedá se nic dělat. Hele, ta sniperka není špatná, ale dáme si zase engineera, ať vám ukážu. Musím říct, že za snipera jsem zabil víc lidí, než jsem čekal. Jakože mnohem víc. Jinak nevím, jestli tahle hra je úplně vhodná na video, já si myslím, že tohle je spíš jako vhodný na stream, než na video. Ale tak chtěl jsem vám to ukázat. Ne, já se netrefil! Já si potřebuji změnit RPGčko, já mám nějaký, tohle chci, Heat Explosive asi, tohle, lepší, yes. Ty moje, hej, si mem, Tak máš další. Je tam ty. Tady je strašná velká díra, co je? Ty peku, to poslouchá dobrý banger. We are winning. Doběh mě. Tady zaspadá barák. Jinak to prostředí je tady ničitelný. Všechno, co má jako texturu... Takhle, všechno, co má texturu těhle jako cihel, tak jde zničit. Co má jako... rovnou texturu, tak nejde zničit jako jednu texturu a ne prostě ty celé. Ne, tam je sniper, tam je hrozný sniper. Mně přijde, že ty velký mody jsou strašně plný sniperů. Já vždycky hraju 64x64. Protože mi přijde těch 128x128 je prostě hrozně moc. Ani hovno. Vůbec nevím, kde jsi nám vzal. Vůbec nevím. Granát! Je tu někdo? Medic. Medic. A jedu do prdele. Čus. Woo! Třeba nějakou přejedu. Třeba ne. Jedu, vole. Co budu pomalej. Čego? Nemůžu. Vystupuju do pěšky. Tak. Někdo se mnou jel. Ne, umři. Ne. Tam byl ještě jeden. Já dost, vole. Aspoň jeden kill mám. Kde jsem? Na příčce. Úplně dole. Hele, jako není to špatná hra, jenom já osobně víc prostě prepiluju mé Battlefieldy. Jako ta kostičkovaná grafika je pěkná, je to zajímavá stylizace, ale prostě chybí mi tu víc těch stínů, aby to vypadalo moderně. Takhle to vypadá jak prostě mod do Robloxu a já si nemůžu pomoct. Jo, trošku to udělat hezčí. Ty ikonky mě hrozně vadí, jinak je to jako fajn. Ale loadout v menu mi taky vadí, že jako, hele, na té hře dělají 3 týpci, takže jako čekám, že to bude lepší. Ale zatím, jako zahraju si to, ale budu radši hrát Battlefield 4 nebo 2042. Ty vole, já mám aim! Kurvo! Jak to, že nemám pistol na dvojce? Jak to? Neseš? Pěk je totiž tady někde. Já se posu. On má helmu! Hej, granát. Asist! Kámo, ne, já prostě... hrozně mi to nejde, já jsem hrozně špatný. Se jmenu Observer. Brr. Kam to kurva střílí? Kam až to sakra vystřelilo? Já musím střílet takhle, jasně, já už to chápu. Zadle. Get ammo, boys! Prohráli jsme. Ne, victory dokonce. Jo, a co mi taky chybí tady, že tady není žádná jako... Jak dohraješ, tak tady XPčka nějaký jako. Takovej ten progres. To mi hrozně chybí. Protože já to miluju v těch hrách. No a tohle je BattleBit Remaster. Co si o tom myslíte? Hele, já si myslím, že to je OK. Chce to ještě nějakou práci. Víc mě baví teda Battlefieldy.
než tohle. Jsou tu super featurey, jo, je to fajn, je to super, ale ještě by to chtělo nějaký to šmrnc, abych to hrál. Protože zatím nemám potřebu to hrát, zahraju si Battlefieldy, jsem spokojený. Ale není to vůbec špatný, nebudu to refundovat, ještě si to nechám a uvidíme, jak to bude v budoucnu. Díky moc, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív a zatím čiko.